Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii, ve které dvě dámy pátrají po pachateli loupežného přepadení. Detektivní příběh z prostředí epidemiologického ústavu. Nebo tragikomedii o zkaženém světě, který musí být napraven. Drahé tety a já, Případ ještě nekončí, a nebo Genius. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.